Zdraví vás, Maldr, u dalšího pokračování Assassin's Creed Valhalla. V předešlém díle jsme prováděli raid na nějakou osadu, kde jsme získali suroviny a materiály potřebné k vylepšení naší osady. Vylepšili jsme kovárnu a stáje a teďka se máme sejít se Sigurdem u Rovanových stájí. Farewell, Eivor. Farewell. Tak co pak pro ně máš, Sigurde? What was that about? Is Basim leaving us already? Sigurd means to leave as well. Is that true? We know the sons of Ragnar have camped in the north. It would do us well to pay them a visit, to strengthen our ties to this land. Is that where Basim has gone? Basim's motives are his own. Leave it at that. We have more pressing plans. I am riding to Leicestershire, to a town called Repton. Eivor, I expect you to join me when you have finished here. I can come now. I only need a horse. Not yet. First speak with Randvi. She has more than one task for you here. Apart from growing this settlement, you must seek out alliances as well. We cannot pacify England with so few friends. Then I must join you, Sigurd. For I am a fitter companion on long roads. No, Dag. You belong here with the raiders, and you will act as Eivor commands. Ride in safety, brother. I will follow as soon as I can. Yes, and I will keep our raiders sharp. Do as Eivor commands. Is he testing me? He may be. Sigurd is a wise man. I would sooner take orders from a louse. Takže Sigurd nám někam zdrhá a přenechal nám velení. Tady chlapec to těžce nese. Co se dá dělat? Máme si promluvit s Randvi. Tak, stáje. Mrknem dovnitř, jak to tady vypadá. Velmi pěkné. Ale no tak, to ne. Říkám si, jestli v těch jednotlivých barácích nemůžu získat nějaký mise. Jako něco tady je, koukám, ale... Je mi to k něčemu platný? Kdo ví, kdo ví. Promluvíme si teda s Randvi. Ta bude asi v hlavním baráku, ale, nějaký vykřičníček, jo? Bude nejspíš v pokoji nějaký dopis. Mrkneme tam. Aspoň zjistíme, o co go, a Randvi též vevnitř. Tak, máme nový dopis. Přečtem si ho. Takže Norwich Note a Sunniva's Note. Bohové nás provázejte. V jeskyni blízko Nordviku. Nějaký Bjorn Berserker. Legendární. Jo, takhle. Velký bílý medvěd se tam nachází. Aha, takže toho máme jako skolit, jo. Berserkers make fierce foes, but powerful allies. His strength would bolster our settlement. I should seek him out. Nejspíš tam je nějaký cápek, co je berserker, což je v podstatě týpek, který by měl být schopný se proměnit v medvěda. Tak, a Sunniva's Note. Nějaký Saxon. Saxon Abbess, který se jmenuje Wulfhilda. Právě přijel do malé vesnice na západní, v západní části East Anglie. Jasně. Takže v podstatě tady jde o to, že bychom měli rekrutovat lidi. Whatever
Defeating it would only add to my reputation. I should meet this abbess, Wolfhilda. There you are. Ano, tady jsem. You wanted to see me. As Sigurd has so ordered, it falls to us to expand our presence in England. He wants to forge alliances, ironclad, with every Norse, Dane, and Saxon here. Right. We are the outsiders here. Making friends will help. Where do we start? My scouts come and go daily with interesting news and tidings, and I'm beginning to get my bearings in this fractured land. As I learn more, I can give you insight into each territory before you commit to a journey there. Of course. Once you have gained an ally in a territory, return home and speak to me. We'll decide your next move then. I understand. So where do we start? You have two options just now. Join Sigurd in Leicestershire to the north and meet with the sons of Ragnar Lothbrok. Or head south to Grantabridgeshire to meet an army of Danes led by one Guthrum Jarl and his second, Soma. I should add, our young friend Hytham has been conferring with his own contacts in the cities. His research could be useful in winning us alliances throughout the cities of England. Speak with him and see what he needs. Jo, takže v podstatě si máme dělat teďka přátelé. Vždycky, když někoho potom přivedeme k nám, semka do opevnění, tak se máme zastavit tady za Randvi a uvidí se, co bude dál. A teď máme dvě možnosti, buď se přidat k Sigurdovi, anebo ještě někam, to si teď nejsou jistý kam. A to mi pravděpodobně ukáže tato mapa. Možná. Jasně, spojenecká mapa. Pokud chceme, aby se náš settlement, naše osada rozrůstala v Anglii, tak samozřejmě musíme uzavírat spojenectví. A teď nevím, co je pledge, ale pravděpodobně takové plundrování nebo dobývání území vlastně potvrdí. Jakoby zájem. Are made, this will be made available. Aha, jakože když máme zájem o tohleto území, tak v podstatě když to dokončíme, no tak prostě nový teritorium bude k dispozici a máme ho, no jako. Aha. Tady máme dvě různé odměny, no. Suggested power. Tady máme odměnu, nějaký supplies a tady asi nám to nějak navýší settlement. Toť otázka, no. Ostatní mapy nemůžu. Já dám tohle. Tell me more about Leicestershire. I should like to join Sigurd soon. He traveled to a town called Repton to meet Uba and Ivar Ragnarsson. As I hear it, they are on the verge of exiling the current king of Mercia with the hope of installing a king of their own. A bold endeavor. I should be there to help however I can. I think you should. Territory pledged. Aha. I won't keep them waiting. Good. I will send word to Sigurd and the Ragnarssons, pledging your assistance. If I were you, I would go by ship. Repton is quite a distance north on the River Trent. Další dva skill pointy. Už je máme vlastně čtyři. Nice to see you. Trůn, posadíme se. Jo, přesně takhle tady budeme vládnout. Pěkný. Ještě mrknu na klasickou mapu. Máme si promluvit s Hytamem. Potom. Je zde samozřejmě to nové území. Bo nové, no já se v něm jakoby nacházím, ale máme se dostat sem. Kapitola první, Sons of Ragnar.
Máme najít a promluvit si se Sigurdem. Ale to je teda hodně nahoře. A nebo... Ještě bychom mohli vyzkoušet něco jinakšího, že jo? Jestli to půjde teda. Uvidíme alianční mapu a mohli bychom zkusit průbnout i to druhý území, že jo? Tell me about Grandebridgeshire. A force of Danes, called the Summer Army by the Saxons, is camped north of Grandebridge at some ruins across the river. We should curry favor with their leaders, Guthrum and Soma, if we hope to win their trust and allegiance. My scouts did not meet them in person, so I can say little for the state of their army. Consider this a starting point. Jo, tady si musíme zajistit důvěru nějakých maníků, aby nám prostě věřili. A teď mě zajímá, jestli můžeme jakoby na obě území naráz, anebo jedno nebo druhý. Good. And may the blessings of Freya follow. Dobře, nahodím mapu a uvidím. Jo, takže si můžu zadat... Ne, nemůžu. Teď už to mám zase tady. Aha, ale každopádně je to blíž. Každopádně je to blíž, ale... Je to už úplně jiná mapa. Ale ono je to jedno, tady jsme stejně na tom jednom území. Což je vlastně naše osada a teď buď se vydáme sem na sever, anebo půjdeme na jih. Ale tady je to opravdu blíž, no. A navíc je to blízko... nějaký vyhlídky, no. A tady už máme dva wealthy, no. Ono je to celkem jedno, ty wealthy můžu sbírat mimo kameru. Tady jde prostě o ten příběh. Takže... Takže máme najít a promluvit se Summer Army s lídrama. Fajn. Ještě teda mrkneme rychle na questy, které se nám teda sakra rozrostly. Berserker, Wolfhilda, máme povýšit settlement na level 2 a promluvit si s Hitamem. Což by mohl být tenhle týpek, jasný. Assassin. Hytham, Ranvi asked me to see you. About finding friends in the cities of England. That's right. London, Jorvik, Winchester. All three are infested by members of the same order to which Kjotve belonged. But their reach extends much further than this. Of all the lands on Earth, I believe England is the most overrun. Do they cause here the same turmoil Kjotve caused in Norway? Not just turmoil. They spread a plague of delusion, teaching men and women to abase and abuse themselves in exchange for power. You have strong feelings about this. Of course. This is the sole purpose of the Hidden Ones, to liberate the body and spirit of man from any unnatural shackles. But we have not operated in England for over 4 centuries. Since the fall of the Roman Empire, the Hidden Ones have not had a presence here. This absence has given the Order of the Ancients ample room to grow and thrive. Our task will not be an easy one, but with a bureau, Basim and I could begin our work. If you have the time and spare resources to build one, we would be most grateful. I will see what I can do. Jasně, takže aby jsme mohli pokračovat v misích pro Hytama, tak samozřejmě musíme postavit... Raiding is the surest way to find treasures and supplies for building up a settlement. Musíme postavit tady baráček pro asasíny, na což už nemám samozřejmě dost surovin, tudíž musíme podniknout někde nějaký raid. A tady v Meldeburn by to celkem šlo. Ale já bych to viděl na ten výlet semka. Zároveň vlastně v téhle oblasti máme i ten raid. Tady zatím nevidím vůbec nic, takže asi je rozhodnuto, zůstaneme v téhle části mapy, navíc koukám, jsou tady dva raidy. Dokonce. A co pak je tady to? Decorative element. Aha. Můžu si sem dát nějaký kosmetický věci? Archery targety, studna, aha, to můžu, teda Stonewell, to můžu dát jenom něco, jo?
Odinova socha. Jo, necháme ji tady. Takže tady budou jen dva týpci, jo? Off we go. Oh, jsem se lekl. Teď už jich tady mám požehnaně. Akorát to budu potřebovat otočit. A dáme si samozřejmě follow river. Can't raise the sail here. Strike up the tune. Sail out. Ta krajina je naprosto boží. Teď nás pravděpodobně docela oslní slunko. Uvidíme. Panoramatický výhled. Přepneme si, proč by ne, když je tady ta možnost. No, ale teď už to nesmíme přepálit. Počkat, tady můžu dát raid? Jo, tady můžu normálně raidit. Tady můžu normálně raidit, jo. Jako to by bylo hodně cool. Počkat. Zavoláme si Senu. Je tady opravdu malinkatej kempík a... No nevím, no. Run up the sail! Spíš bych to viděl tady na tu pevnost. Ještě nahodím mapu, jestli to mám obeplout nějak z druhé strany nebo ne. Wow, tak to je pěkný screen. Já si myslím, že zakotvíme někde tady. Synchronizuju si oblast a pak se uvidí. Tak, opustíme loď a jdem na to. Trošku si zašplháme. The last known location of the Summer Army. Duroliponte. To jde hrozně přes pisk, ale opravdu hrozně. Počkat, co je to tam lesklýho? Co je to tady lesklýho? Jo, počkat, oni jsou tady animáci? Ne. To jsou fešáci moji, co tady robí? To můžu rozbit a stane se něco? Aha, já to vlastně jen takhle jednoduše lootnu. OK. Truhlici mám. Nějaký orečka a ledr. Ale samozřejmě potřebuju vyhlídku, která mi řekne úplně přesně, kde co se nachází. Alespoň doufám. Koukám, že IA War už leze mnohem rychlejc. Rations are full. To je krásný. A jeden opál, krása.
stejně jako ta vyhlídka. Synchronizace kompletní. A jo. Tady jsou dokonce v řece nějaký truhlice. To se budu muset potopit. Mapa odkrytá. Grand Bridge. Nejspíš nějaký město. Jo, takže frajerka skáče prozatím do slámy po nohách a pak se jakoby ve vzduchu přehoupne na záda. Třeba jí to asasiní potom naučí, jak se to správně dělá. Tak, všechno potřískaný, nějaký loot z toho bude. 14 silverů a starý polštář. Fine. Hale, what has happened here? Who is asking? Eivor, of the Raven Clan. Did you and your men fail to take the village? No. No, we had it for a time. It was nothing but a cluster of Waterland Orb huts when we came. We made it lively. Grantbridge was a thriving hub of trade and song under the care of Suma Ayalskona. But the Saxons took it back. They appeared within the city as if rising from the shadows and drove us out. Mrzí mě, že tohle slyším. Vypadá jako přepadení. Co vaše obrana? That's terrible. How were you ambushed? It was like they burst out of the center of the city itself, setting aflame everything in their path, shouting some nonsense about an ancient order of warriors. By the time I saw the fires, too many of us were killed or captured. Aryaskum Asuma, she bellowed a retreat and we took refuge in the ruins. But in the chaos, we were separated. She and the bulk of our forces fled northeast into the swamps. I'd follow if we were fit to. We need her iron fist. I can find Soma. Be ready when we return. She'll be deep in the fog of the Fenlands by now. Find her longship. That's your best bet. Song of Soma. Píseň Somy. Máme najít její loď. Že by to bylo tamhle to potopený ve vodě. Je to dosti možné. Ne, je to až tady vzadu. Jo. Takže. Ale, tady tohle bude hodně pěkný. Pěkná hromádka, řekl bych, že oreček. Kdo ví, co všechno z toho získám. Pouze orečka. Ale tady jsou další. Ale ne, fajn to rozbít a vždycky to polútit. Získáte aspoň něco. Ale. Jsem se tam mohl slanit. Už tady se dá rozbít úplně všecko. Tady se dá rozbít snad úplně všecko. Takže lootu zde může být opravdu, ale opravdu požehnaně. Co ta leloďka, můžu ji použít? Samozřejmě, vida. Nějaká rychlejší plavba bude? Jo, pomocí shiftu. Tady ještě plavou utopenci nějací.
Myslím, že tenhle ten druh dopravy je taky fajn. Guards here are vigilant. Woodland drove those Danes from Grantbridge like cattle. Solar cannot be far. Wow, co tohle bylo? They'll live just long enough to serve as an example to the others. Tak to je pěkný bug. Aha. Tak to jako vážně. A právě jsem umřel, jo? No, tak to je pěkný. To je fakt pěkný, dámy a pánové. Doufám, že aspoň budu někde u toho kempu. Ne, nebudu. Takže si to dáme znova a doufám, že lépe. Protože to, co se teď stalo, absolutně nepobírám. A nejsem si vědom, že bych dělal nějakou akci. Nějakou šílenou, nebo prostě něco, co absolutně odporuje herním mechanikám. Prostě jsem jenom přijel s lodí k pevnině a chtěl jsem vystoupit. Ale hra si řekla, ne, ty prostě umřeš. Tak jako co si o tom má myslet? Dobře, pokus číslo 2. Nebudu to tady drtit. Sednem na loďku. Vyplujem. Dáme si rychlejší plavbu. No a doufejme, že se dostanu opravdu brzo. Tam, kam chci. A hlavně bez úhony. Jo, to je to důležitý. Bez úhony. Možná bych měl vystoupit ještě trošičku dřív, než tady někde zakotvím. Ono se to možná bugnulo, protože tady je ta loď, že jo. A jestli ona bude vyplouvat, nevím. This place is heavily guarded. Slaughtered them like cattle too. Shame you have to take prisoners at all. They'll live just long enough to serve as an example to the others. Lord Wigman's wrath is as grand as it is swift. Tak, hvízdáníčko, koukám, pomáhá. Stejně jako asasinace. Tak si tady trošičku zašpásujem s něma. Jo, takže my musíme najít tu Somu, kterou tady přepadli a pravděpodobně ji zde vězní. A místo toho, abych tady dělal nějaký virvál. Co vidíš, příteli? Slyšel nějaký potíže? Hey, what's going on? No se pojď podívat, co se děje. What's going on? Tak pojď, frajere, šup, nemám na tebe celý den. Rychle, než si mě všimne. Moc pěkný, opravdu moc pěkný. Tak, kolik opičáků tady ještě je? Támhle jsou dva. A to by snad mělo být všecko. Storm brewing there. Oh, jsem se teď postavil, málem jsem se prozradil. Jo, ono jich je tady ještě hodně fešáků. Tak jako co mám teď robit? Jsem hodně, ale hodně zmatený.
Ona jako ta Soma se tady může nacházet úplně kdekoliv, nebo jak to je? No tak pojď ke mně. Nebo je mám pokosit lukem, že jo? Wow, oni vidí docela hodně na dálku, fešáci. No tohle nejspíš bude ta loď, kterou hledám, že jo? Necháš ho? Jo, takže já je můžu osvobodit. Ale oni tady hnedka budou útočit, jo? No to jsou opičáci, tupí. Tak, pojď fešáku. Zatančíme si. Achillova pata. Myslím, že bychom je mohli propustit postupně všecky. Poberem nějaký rejšny, ať máme full health. A taky se můžeme healovat, že jo? A támhle ti jsou pravděpodobně tuhý. Jo. Ty jsou tuhý, bohužel. S těma asi už nic nenadělám. Tady došlo k velké bitce. Co ta truhlica? Můžu ji tady zebrat? Nějakou? Kdo ví? Šípu je tady hromada. A můžu pokecat i s tím, koho jsem zachránil. Is your Jarl's corner nearby? Not here. Soma dragged the Saxons east from her longship to tire them out and lose them in the fog. She's somewhere in the swamps. Soma fled east of her longship. This was a fine longship. Fit for a chief. It must belong to Soma. Jo, pravděpodobně patří Somě. Ale já s ní neodpluju. Bohužel. Je to škoda. Celkem bych to bral. A frérka se nachází někde tady v těch močálech, takže musíme prostě jednoduše hledat, že jo? Co Senu, něco vidíš? No, ty vidíš úplný prd. Pravděpodobně asi musíme jít tímhletým směrem, protože bitevní vřava nás vede právě takhle.
No neřekl bych, že Soma bude to. Neřekl bych, že Soma bude někde jakoby jedna z těch mrtvol, co tu jsou. Soma fled east of her longship. Tak to jako může být úplně kdekoliv, že jo? Fight and speak to Soma, 150 metrů. Takže musí být někde tady. Prostě někde tady v močálech. Ale kde? To bych musel opravdu prozkoumat úplně všechny mrtvolky, které tady jsou. Já nevím. Pravděpodobně asi tady nahoru. Mě nic jiného nenapadá. Jo, našel jsem ju. Take him to the shelter for warmth. Slap some moss in that gash and wrap it well. Eggle, look at me. Remember the boars you felled our first day in England. Hold his arms. 9. Large and fat. Fed us for a week. Yeah. You'll be chasing more in a month, my friend. You come like a Valkyrie out of the fog. We have no dead to give you. You must be Soma. Let's talk elsewhere. Give them a chance to rest. Quite a hit you took. How many were lost? It's kind of you to ask, but with so much blood in the water and death on the air, I'd know your name and purpose first. Eivor of the Raven Clan. I came for you looking for a friend, an ally. I see. I'm Soma, Lord of Granfridge. Though it seems an order of lunatics wishes to strip me of that title. The Order of the Ancients. Sounds right. The Saxon called Wigmund is one of them. He robbed me of my city, forced us into these swamps. I've rallied some of my soldiers, but my 3 advisors are missing. If we hope to retake Grantbridge, I'll need them at my side. Tell me about them. They are my best, my inner circle. Birna, Galin, Liv. We may as well be of the same blood. If I can reunite them, and we retake your city, can I call you a friend and ally? If you can do all that, you can call me whatever you want. Who is this Wigmund? And what does he want? He's a flailing elderman under the old king. A bitter man digging his fingernails into Grantbridge, just to say he can. He's made many attempts to unseat me before. This time he managed a trick. What happened to Grantbridge? The elderman Wigmund seized it from us. I'm not sure how he managed, but he will not keep it. Not for long. He has supporters outside the city, but this attack seemed to come from inside the walls. From the heart of Grantbridge. Let's find your advisors. Agreed.
We'll look for signs of their longboats along the river. And if we are swift, we will find them before the wolves do. The fog is more hindrance than hiding place now. Let's light the way back. Takže, aby jsme si získali přízeň týhletý velitelky, ale z velitelky tohle území, či města, který se nachází poblíž, tak musíme samozřejmě něco pro ní udělat, že jo? A to něco je najít nějaký ty její společníky. No, to bude zajímavý. Takže její nejbližší rádci, ty somy, jsou v podstatě někde ztraceni a my je musíme najít. Ztraceni v mlze. Takže musíme zapálit maják a tím pádem oni najdou cestu semka do tábora. Chápu. A to jsou nejspíš ti týpci tam u té lodi. Tak, a co pak máme tady? Jo, to je její deník. Ale nedalo nám to vůbec nic, by the way. No, půjdeme zapálit ten lighthouse. Rovnou tam lootneme tu truhlici. Vlez dovnitř. No, hurá. Něco tady zbouráme, možná i lootnem. Když se poštěstí. Ono by to chtělo nějaký hromadný, jak to říct. Wow. Jo, oni se tady občas nacházejí i hadi, jo, v těch urnách. Mazec. Chtěl jsem říct, že by to chtělo nějaký útok. Abych nemusel rozbít ty bedny, který by byl trošku víc plošnej. Tak, získal jsem klíč, přečtu si nějaký dopis. Tě otázka, jestli mi k něčemu bude. Tak, maják je zapálen. Burn long and hot for right wolf of the branch and guide Soma's kilted warriors home. Výborně. Ale, teď jsem skočil trošku špatně, nevadí. O, tady frérku ožírají krysy, mazec. You told me the soldiers you lost were your best, vital to retaking the city. You think it's foolish? Not at all. Then why would I? You have the look of one who does well with solitude. You're alone, a wanderer. It may be you think of soldiers as war fodder and little else, but these warriors are more than a blade and shield. They are my family, nothing short. I've lost a city this week. I will not lose them too. I understand. And if your people yet live, we will find them. Dobrá. Takže. My teďka máme ty advisory najít a vysvobodit. Jsou tři a nacházejí se zde. To na pěškobus nevypadá. Chtělo by to loď a... Chtělo by to loď a vzít to po řece. Pane bože, ale tady je kolektiblů. Tady je kolektiblů a ta mapa je fakt obrovská, no. Každopádně se ještě podíváme, jak jsme na tom s questy.
tady jsou samozřejmě... Jo, Build Hightems, Hidden Ones Borrow, New Home, Settlement, jo. Mě spíš zajímá tady ten Granter Bridge Sires, jak se to čte. A to je jakoby ten pro nás hlavní úkol, který teďka potřebujeme splnit, no. Získat prvního spojence na tomhle území. Ale ty její rádce najdeme až v příštím díle. Pro dnešní to bude všecko, tímto se s vámi loučím. A u dalšího pokračování Assassin's Creed Valhalla se budu těšit. Čau.